Hana Zagorová, nešlap, nelámej na Rádiu Blaník v hodině českých písniček a bez reklam. Musím říct, že i já jsem si tuhle hodinu moc užil, třeba i s Jiřinkou Urbanovou, která nám zpívala Nebudeš sám. A to je pravda, já už tady nejsem sám. Se mnou je tady kolega Vlasta Suk. Zdravím tě, Supe. Kdo seš ty, Magore, jeden ušatej? Jsem tady Jarda Kořínek, tady vedle. Tak, hele. On Radek šel na záchod, říkal, to vezmu na chvilku. Jo tak, víte? Radka pozdravujte. No takhle, on už to asi nestihne, tak když byste řekl, co si chystáte do vysílání, Vlasto? Tak velký hovno si chystá. To dělá teď Radek právě, víte? Tak přece mu to nebudete brát, že jo? Dobře. Tenhle stav. Takže Tak jo. velký hovno necháme na něm, a co vy, Vlasto, co tam bude v tom vysílání, povídejte. Tak samé krásné české písničky, třeba jsou Lezailum, tak jak Queenie nebo Bugs Fizz. No tak to je, a ty Queeni, to je takový typický český, to já znám. Přesně, takže hrajeme hezky česky. Určitě. A budou tam reklamy, Vlasto. Určitě. No jo, já už jsem se bál právě, kdyby tam nějaká třeba nebyla, nebo tak. Protože já takhle reklamuji je můj nejoblíbenější pořad na Rádiu Blaník, tam já poslouchám často a rád. No. Jste šťastný člověk. Nepřemýšleli jste, že byste hodinu celou udělali jenom reklam? Podle mě byste mohli programovýmu řediteli říct, ať se nad tím zamyslí, vždyť my posluchači bychom se na to těšili. No, místo hezky česky bez reklam, tak hezky česky samé reklamy, jo? No a nechal bych to moderovat Petra Koláře. Dobře. A teď by mohl říct, jako jo, teď tady máme vybranou reklamu, dozvíme se, který toaletní papír je lepší a který se neprotrhne. No nic, Vlasto, tak já už vám to tady nechám. Tak jo, mějte se. Taky. Radek jde. Tak super, tak Kořené, mějte se. Taky. Ahoj Vlasto, co tady ten Kořen prováděl? Pěkný odsaz.